kdysi dávno jsem dával takovou hladanku, jako zkušají těsto z karoserie Japonci. Těsto z karoserie Mladé Boleslavy. Musí tak karoserie dostatečně těsná. Skoro přijde příležitost aj pre Stanislava Rašku s Volkswagenem dol. Štartovné číslo 506. Město Vojtěch Pechanec. Druhé město Tomáš Křivka a prvé město Vilém Kašpár. Chýba nám tu Vojtěch Pechanec, keď dobře vidím, teda nevidím.